vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Legendární pohádkovou pekelnou komedii. Povídkový film o životě lidí na malém městě. Nebo tragickou frašku o tom, co dokáže s lidmi strach. Hrátky s čertem, Tvár v okně a nebo Den sedmý, osmá noc. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.